Neme za satayım da daha yok. Deme radar. Onu. Deme radar. Aa. Niko. Tady běhá někdo. Jasně. Jakoby u vás. Jakoby na té straně u vás. Ok. Ok, je tam v té chodbě, jo. Kill. Nice, nice, nice. Dobrý, oba. Já jsem taky. Píčo to AKáčko, když tam pustíš a jde to tam. Tenhle má dva osmičkový.